koně v boxech. V tomto okamžiku byl čtvrtý dostih dnešního programu Cena Varty, handicap třetí kategorie na 2400 metrů odstartován sedmička, kterou na trati poprvé koně probíhají prostorem cíle za vedení Kerabuše, jehož žokej Jan Rája koriguje ve chtivosti a upravuje rychlost startovnímu poli, zatím průměrné tempo Kerabuš ve vedení na druhé pozici Sapienty, třetí Marcos, čtvrtá Vany Korona, páté pozici je tam potom Misty Golfer, na šesté Noble Fox a 2 kilometry tedy před cílem pole uzavírá Eiger. Teď tedy 2000 metrů do finiše Ceny Varty a zatím stále v lažném tempu vede soupeře vstříc protilehlé rovině Kerabuš, reprezentant stáje doktorky Evin Slaníkové, sedle žokej Jan Rája. Na druhé pozici vybíhá na 18 stovce na protilehlou rovinu favorit Sapienty ze stáje Candy and Aqua s Milanem Zatloukalem. V sedle třetí je tam v té druhé vnější stopě Marcos, reprezentant dostihové stáje Malá Morávka. V sedle Marcose žák David Liška. Střed pole tvoří na čtvrté pozici 1600 metrů před cílem Vanikoro, zástupkyně stáje Falun, v sedle Vanikoro žokej Petr Foret. Na páté pozici se pak nachází Mystic Golfer, zdejší červnový vítěz podobného dostihu, tedy trojkového handicapu na 2400 metrů. Sedle Mystic Golfera je jezdec Adam Florian. Předposlední šestý cválá Noble Fox, zástupce DC Zámrsk doktora Václava Bruny, sedle Jiřina Andrésová a pole uzavírá Eiger ze stáje Ermák Hála. Sedle Michála Musielová. 1200 metrů do cíle koně absolvovali první polovinu dostihu. Žokej Jan Rája se ohlédl a nasazuje s Kerabušem ke rychlejšímu tempu. Kilometr do finiše koně nabíhají do lahovického oblouku. Kerabuš ve vedení o délku a půl před Sapientym. Třetí Marcos, čtvrtá Vanikoro, pátý Mystic Golfer, šestý Noble Fox a sedmý Eiger. Aktéři míří do poloviny lahovického oblouku na 800 před cílem. To znamená, poslední třetina dostihu se právě teď rozbíhá. Ve vedení je to stále Kerabuš o délku a půl před Sapientym, třetí Marcos, čtvrtá Vanikoro, pátý Misty Golfer, šestý Noble Fox a sedmý Eiger. Aktéři míří do finiše. Posledních 600 metrů Ceny Varty. V čele dostihu od startu Kerabuš, který bude odrážet nápor favorizovaného Sapientyho, ale to se mu nepodařilo. Sapienty přichází do vedení. Za ním na druhé pozici vyráží také ve středu dráhy Marcos. U bariéry má volno dopředu Vanikoro a zvnějšku Misty Golfer. Sapienty s Milanem Zatloukalem však v polovině cílové roviny ve vedení před Misty Golferem, který je nejnebezpečnějším soupeřem. Sapienty, Misty Golfer, dále také Marcos na třetí pozici. Čtvrtý je tam stále ještě Kerabuš. Teď se ale Misty Golfer dostává na úroveň Sapientyho. Posledních 100 metrů Sapienty stále odolává, vede o půl délky. Misty Golfer se přibližuje, bude to Sapienty nebo Misty Golfer? Sapienty těsně první, Misty Golfer druhý. Třetí Marcos, čtvrtý buď Kerabuš, anebo Vanikoro, tam to bylo také těsné. Viděli jsme čtvrtý bod dnešního programu, trojkový handicap Cenu Varty. Byl to sice dostih na 2400 metrů, ale naplno se závodilo až na poslední šestistovce. To bylo patrné, že se dostih odběhl ve pomalejším tempu s velmi rychlým závěrem. No a v tom duelu dvou koní byl nakonec, zdá se, těsně úspěšnější favorit Sapienty s žokejem Milanem Zatloukalem.